Infection, ty Stokovali, jsme společně zahráli tady po dlouhý době. A samozřejmě Artura znáte ze Skolzba, byl se Radka ze všech těch bělistrovských kapel, takže taková trošku mi z nás se stala. Je úplně první koncert, a jenom mini nahrávku o Reputation Records. So we're very happy that Jana Tocha, you are here on the stage with Artur and Bradek. You know, after 11 years, Jana was back here and we're pleased. This is the first show for them. So ladies and gentlemen, for Poland, Beast Predator! We'll be right back.
Krause.